Tohleto video má být velkým poděkováním za to, že jsme dosáhli té magické hranice 15 000 uživatelů. Nicméně tohleto video natáčíme s předstihem, takže bude naprosto krásný a nádherný trapas, pokud se nám těch 15 tisíc příštím týdnu e, nepodaří dosáhnout a stejně tohleto video vydáme. Ale my ho prostě vydáme, když tak se nám zasmějete a těch 15 tisíc tam dojde v několika následujících dnech, protože vy jste skvělí, protože vy neustále e, klikáte kou. Zřejmě ta videa doporučujete, protože se šíří dál a to je dobře. My vám opravdu za to ze srdce děkujeme, bez té vaší podpory by se to určitě nikdy nepodařilo dotáhnout tam, kam jsme to dotáhli teď. Zlepšuje se podle mě všechno, čím víc takhle tady na vás mluvím, tím víc alespoň doufám, nebo tím míň mluvím z cesty, přece jenom opakování matka moudrosti, k tomu samozřejmě se nám daří vydávat těch videí víc a víc, protože zkrátka, když máte zájem, tak proč ten váš zájem neukojit. Opět pod video můžete dávat vědět, který videa vás baví nejvíc, na co bychom se měli do budoucna zaměřit, co chcete slyšet, co chcete vidět a tak dále a tak dále. Jenom vždycky myslete na tom, že jsme samozřejmě limitovaní naprosto omezeným budgetem. Pokud je to o nápadu, rádi vám to splníme. Pokud by v tom měly být hodiny střihačský práce a nějaký výlety k moři nebo já nevím co, tak na to už dopředu zapomeňte, na to v tuhle tu chvíli nemáme, to nás ještě budete muset chviličku doporučovat, než se něco takového podaří e, spunktovat. Samozřejmě kromě vám, milí e, diváci, fanoušci, čtenáři a tak dále, musím poděkovat taky tady svýmu týmu e, za kamerou, především tady našemu panu režisérovi a střihači Petrovi, bez kterého by ty videa vypadaly naprosto strašně a sami to moc dobře znáte, když jednou za čas vidíte nějaký to video točený z mobilu, e, který dělám já sám jen tak z ruky, třese se to, není tomu rozumět. Takže děkujte mu v komentářích hojně, vděčíte mu za uh, svoje uh, pošetřené uši a oči. Uh, samozřejmě někdy v blízké době se určitě zase sejdem taky u nějakého live QA, abyste se mohli ptát přímo, napřímo, živě a tak dále. V tuhle tu chvíli tedy ještě jednou naposledy vřele a uctivě děkuji za vaši přízeň. Zatím se mějte krásně a brzo se určitě potkáme u nějakého dalšího kouzelného milníku, u kterého naprosto nebudu věřit tomu, že jsme se k němu vůbec dopracovali po těch naprosto otřesných začátkách, které tady u nás na kanále byly. Pokud se chcete zasmát, puste si z některých eh, těch prvních videí teďka v tuhle tu chvíli zpětně. Eh, uvidíte, jak strašně moc mi to tenkrát nešlo, takže běžte se zasmát, mějte se krásně. A ještě jednou sdílejte nás, lajkujte nás, dávejte odběr a až dáte odběr, tak nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať se vám ta všechna naše nová videa okamžitě ukazují v tu chvíli, kdy je pro vás zveřejníme. Čím víc koukáte, čím víc doporučujete, tím větší máme potom možnosti připravovat víc videí a zajímavějším způsobem. Zatím se mějte krásně a ahoj.